Čauky lidi, no a dneska budu hrát Bed Warsy. Nebo my už začínáme, počkej, musím jít někam, kde je týpek. Kamo, s kým to jsem? Viděl jsem její jméno a nevím, zde volá. Yukitsu, to bude asi holka, no. No a dneska budeme hrát Bed Warsy a nahoře vidíte, jak to dlouho už natáčím, ale jako tak jako půl hodiny, no ale to nikdo neviděl, no za tu půl hodinu se si jenom kvintrionkrát zhebnou, tak nevím co dělat, pěkný triky, který se stejně do videa nedostanu a kamo, nevím, jestli chci jít na žlutý, protože no tak to si děláš, to si ze mě Jukyňu, nebo jak se jmenuješ, nevím kam, ale prosím tě obraň. Tak. Dobrý, tohle byla nejrychlejší hra v historii. No, ještě jsem zažil rychlejší. Sakran, kámo. Vemte si. Tam to vám týpek přiletí. Zní, a vy máte, nebo takhle, jo. Zničí vám postel a hned vás zabije. Nebo vy tam máte ve stavadnou postel, přijde za vámi týpek, nejde hitnout, zničí jenom, hitne někde do vzduchu, postel se vám zničí, jednou vás hitne a je po vás. Tak jako, když tomu chceš dát report, tak ti to nejde, protože ti napíšou, že prej. Nebo když budeš report, tak ti napíšou děkuji, nebo vám to vůbec nejde, a nebo když ti vám napíšou děkuji, nebo jsem s tím Hugo 0720. Jsem s Hugem, no vlastně, no. Já nevím, jestli vám to bude něčemu platný, ale vidíte, na co teď klikám třeba. Tady teď je levý a pravý, dole vidíte CPS, kolik mám, takže můj rekord CPS byl 10. Nevím, myslím, že tam bylo i 11. Nevím, no, nevím, jestli to je k něčemu, ale dělej vůbec stavuj, kámo. Musím rychle. Tak. To by mi reálně mohlo i stačit, si myslím. Jest mamina, kámo, na lepší meč, ne. Já musím si udělat i pastičky na ně. Já taky jsem se udělat ty, víte co myslím, ty tohle prostě. Šery, nůžky, nevím, jak tomu chcete říkat, prostě já tomu budu říkat asi, jo, nůžky, to jsou dobře. Come on, ne, tuhle už nechci vidět ani. Nice, kámo, yes, já ji zabil. Ona mě minule zabila, tahle přesně týpka, tak ještě zničila postava. Pojď sem, týpku.
What the fuck, kámo, co to bylo, what the f... Mě hejtovali přes zdi, ne? No, mám ukážu zpomalený záběr, ale... What the f... Ne, kámo, já nevím, co dělat. Dobře, teď to přes zdi rozhodně nebylo. Proč ho nemůžu hitovat? Kámo, hacker zase jeden. Hlavně jsem o tom před hrou mluvil, že to jsou hackři a 11 jsme asi na jednoho narazili. Protože to mi nikdo nevysvětlíte, že by hitoval přes já nešel hitnout. Kamo, na tebe nechci vidět už. Ne, kamo, pomoct mi někdo. Já jsem bez bloku. Já ti dám diamanty, dám ti všechno, co mám. Dík moc. Ona zde je chcípla. Kamo, já jsem se potřeboval nějak vykoupit. Ne, za mnou jde ten jeden. Žlutej, kámo. Vezmu dia. Kámo, jak je hitnul, díky, chábre. Já myslím, že měl se chytne. No nic, sápek, kámo. Nechce, no. Ale jdem na to. Co je tady? Pojď sem. Co máš za plášť? Tak jo. Jak se jmenuješ? 2A. 2, yes. No on bude se mnou, plus. Ať je se mnou 2A. 2 Avior. 3 Avior. Nice. Ježi, já jsem vlnu. Unsure. GG, já mám takový to plášť. Kámo, já nevím, s kým mám bejt. To je on, to je ten kluk s holčičím skenem. Já nevím, jestli chci být s Tomasem nebo ne. Dobře, budu s Tomasem, jen protože já nevím, s kým mám být, já chci být s ním, ale s ním. Dobrý, Tomas mě neopustil, takže s Tomasem chci být. Zápek nejede, kámo, já nevím, s kým mám. Co to je, kámo? Co to je, tady týpko, to je kámo, že je 4. Kámo, co to je? Teďka zkusím co nejvíc FPS umím. Už je tady 5. Kámo, tak tohle už nemůžu. Jo, že budu s Tomasem, prosím, jsem s ním. Nice, nezradil mě jako tam ten. Kámo, je. Ale já reálně nevím, jestli to je jako Tomas jako Tom. Nebo je to jako S1 Tomas S10981. Nevím, ale zajímavý. Tak se. Já nevím, co s tím mečem hodím třeba sem. Ale Tomas vím, že jako umí se stavět srdíčka, asi jediná věc, co vím, že umí. Jakože, jo dobře, já ti pomůžu.
A to má se scházovat do pasti nebudu, kámo. To bych byl už velký sviňák. Jo a tebe, kámo, na vás jdu. Ne, po mně. No nic. Ale viděl jsem takový, že mě se jednou povedlo, když poletím jakože takhle. Ne, nevyskočil jsem na nic. Ale kámo, Tomovi to jde dobře, ale. A kdyby do toho dal třeba si takhle rychlost, tak by to možná i vyšlo. Bylo by to malinko asi rychlejší. Potřebuji jenom jednu věc. Yes, mám gold. Kámo, on bude úplnej uklízeč. Já nevím, jestli o něm mám mluvit jakože v rodě mužským nebo v rodě ženským. Jakože jste on nebo ona. Ne, kamo, je po mně. Dobře, tak je spíš po našem vajcu. Týpko, dáš to. Kámo, to stačilo dát jeden kritikál. Já to uklidním od této různé barvy. Ne, ale je pěkná, ale když nejsem žlutý, je to hnusný. Kdybych byl žlutý, tak to by pěkný. Někdo svině, kámo. Ne, kámo, proč jsem plete ta žlutá do toho? Ha! Musíme... Kdy teď budeme se žlutou spolupracovat chvíli, tak. Nice. Radky jsme vyzabíjí. Co tam bylo, kámo? Už ani... Ne, fialku nechte. Pojď, týpko. Kolik máš? 100 do... Ne, na tohle nemám, tohle nejde uhrát, ne. Nevím, jestli máme šarpku, tak radši koupím. To prkna! Já si neuvědomil, já nemám armor, super. Tady jak teď budu chvíli stát a čekat na armor, abych se mi vůbec co vyplatil ten můj upgrade. A few moments later. Ale fakt jakože... Radši udělám jakože lepší si je víc pastí než mý. Kamo, jaký jsem mu dával komba. Já ho zabil s tou čepičkou. Kamo, jsem totální degeš. Ach jo. Amo, super, no. A few moments later. Ty fajn, ten je fakt super, neboli zoom. Já už konečně vidím ve tmě. Jo, zní to sice pět divně, ale jakože... Kamo, já tady, ty džuzny, dělám schválně.
Kámo, jo, já si takhle udělám díru a pak ti do toho nachytám more. Ne, já ji chytat nebudu, protože v minulé hře jsme týmovali. Jenomže týpka nebude opravovat. Ano, neopravuje šikovná. Já nevím, jak vadí prosím formu. Ne, týpek, poběž. Poběž. Jak neví. Ale tady už ho fakt nachytám. Jak neví. Ne! Ale schodil jsem toho nejhoršího, kam, toho nejtěžšího. Takže tohle už je úplná lahodička, jahodička. Jak zdrhal. My hlavně víte co, lidi? My máme třeba protection, sharpness, health boosty a tyhle věci. Ale nemáme sakra to železní brnko. Ne, nechtej. Hezky týpka. Už po třetí! Kámo! Po třetí se tam zase slítl! Kámo! Why? Proč bych to sakra dělal? No. Jdeme na něj, kámo. Předtím to bylo 2v1, tak teď to bude taky 2v1, ale... Dobře, tak to je 1v1. Ne, kámo, když bych to chvíli aspoň časoval. Ty hity. To bych pak dával větší damage. Kámo, ale to je zajímavý, že vlastně Chan je nesmrtelný, jakože... Dává to malinko smysl, ale... Nevím, proč už měl takovýhle blbosti, ale... Hop, kámo, jdem na ně. Pojď. Ne, kámo, teď jsem začal úplně na blbě hitovat. Kde pak? Ne, nech nás. Cápko dáme to. Dáme to, já nevím, jo. Hezky týpka. Ne. Já měl 10, jo. Týpko, dej to, prosím. Ano, vím, že to je docela... Nice, kámo, já jsem dobrý, ale... U nich to jeden leave, kámo, ale já nevím, kde je týpka. Ale za to si koupím čepičku. Ještě tohle něco a takhle něco. Já to chci totiž hodně opravit, já to chci moc opravit. Doufám, že se... Ne, ona to lívla! Počkej, mně to nedošlo, že já jsem... Mně nedošlo, že ona to lívla mě jako... Kámo, super, fakt. Jeden tam, druhý tam. A teď já bych se asi rozpůlil, kámo. Tohle bylo nejlepší, kámo. Z tohohle jsem ale dostal, kámo, záchvat smíchu.
Kámo, tak ty jsou plný. Kámo, jeden se mě snaží odpálit a ono to odpálí toho druhýho. Ale jak ještě není slyšet tady na tomhle serveru, tak pokud myslím, že to bylo kámo vtipný. Nech mě, bro, víš, jak seš s tím otravným. Co to je? What the fuck? What the f... Koho to byl snad... To byl Orbital Strike, ne, kámo. Co se stalo? Nevím, ale vyhrál jsem a pokud dáte like a odběr, tak udělám další video, no. Já scháně. Děláme takovou výzvu. Nevím, jestli víte, co je to God Bridge, ale pokud ne, tak já se God Bridge učit nechci, protože když jsem se učil, dopadlo to katastrofálně, takže fakt jako hodně katastrofálně. Takže pokud dáte nějaký počet lajků, který jste ještě v životě nedali, abych měl jistotu, že se God Bridge nemusím učit, takže za 100 lajků se naučím God Bridge. Takže dejte like a odběr, pokud mě chcete vidět trpět, a pokud ne, tak nedávejte. Ale já si myslím, že stejně 100 lajků nemáte šanci. Protože jenom 100 zhlédnutí mají moje videa, takže za 100 lajků udělám God Bridge video a zatím čau čau.